Dámy a pánové, naším dalším hostem je Monika Placha. Dobrý večer, paní Moniko. Dobrý ještě večer. Než se budeme bavit o tom, co děláte dneska, původně jste dělala co, veterinářku? Ne. Já jsem pracovala v nemocnici asi 3 měsíce. V nemocnici, ale dneska jste specialistka dneska na koně, jsem, dá ano, se říct. A dokonce jako masérka koňská. Ano, já se zabývám vlastně svaly a kostrou. Takže... Svaly a kostrou koní, ale. Koní a pejsku. A lidi zatím? Lidi mě nebaví, se přiznám. Nebo no, to je nuda. No. Zvířata jsou lepší. Zvířata jsou. A vy teda masírujete třeba dostihový koně? Ano. Jo? Taky. Ty musí mít dost jako s valchovanou tu páteř. Líta jak šílený furt, ne? Sice líta jak šílený, ale zase na druhou stranu ty... Moje jsou mladý věc. No ty žokejové jsou hlavně strašně lehký, takže... Žokejové. Mm. A prosím vás, vy ho masírujete jako normálně... Jako normálně rukama. Jako mačka to. Jako jak šlíchám to tak jako... A ten kůň dělá něco jako? Jo, dělá. Ježiš, to je dobrý. Ne, tak dává vám nějak najevo, že to nepomůže? Samozřejmě. Vždycky ty zvířata se tak jako hezky uklidní, začnou přežvikovat. Vždycky? No, tak když se jim to líbí, tak velmi často. Když se jim to líbí. Nebo se i třeba po mně otáčí a koukají, jako co to děláš. A to je dobrý. Můžu si skočit na parking? Já jsem tady hned, jo? Davide, když tak bav za tím dámy. Tak mě se taky chce teda, jako. Já tady mám kety. Pojď, broučku. Tak, pojď tady, pojď. Máme tady paní doktorku a se ti podívá na záda. Pojď. Pojď. Já jsem tak čekala, že budete klečet vy, že to budu předvádět na vás a vy jste mě úplně překvapil. Ne, ale mohli byste se mě podívat, to je Katrin a jenom se na ní mrknout, jak to s ní vypadá, vidíte, ona má tady to, že je vodící kuň, ale to můžeme sundat klidně. Vidím, ne, je úplně báječná. No to je úžasná, ale ona zatím není prohlídnutá vůbec. Není. A ono se na ní ale moc nejezdí, že? No tak ono... Nebo jezdí. To jezdění na ní není takový pravý ořechový, jako... Tak pro vás ne, ale tak děti, pokud že... nemáte chuť se ponížit jako šíleně, tak se na ní po městě prohánět nebudete, no. Jasně, já jsem něco takového od vás čekala tady, a něco takového zákeřního, jo? Ale, to se jako, ne, tak jo. Počkejte, já vám ji takhle držím, no, tak... ale... jestli byste byla tak laskavá, jasně, jenom, že bychom si ukázali... tu práci to probíhá, s tou pátek, no. Ale asi budeme muset sundat toho hodící a takhle to, ne? Já si myslím, že se možná jako i obejdeme, že se to trošku posuneme, jo, ale ten vodič by chtěl trošku zlepšit tu práci teda. Vodič? No, jako ten držič teda. Jo, asi můžu, já tam mám paní, která ji umí držet, ale ona jde ke mně. Jasně, tak začneme hubou, jo. Ne, počkejte, ale... musíte na ní jemně, to je moje kobylka. Katuško, ona tě prohlídne jenom. Jo, dobře. Tak podívejte, uděláme to takhle. Buďte tak tady, dopředu, dělejte, teda, že jste jako kolem jdoucí. Tam stůjte takhle, já půjdu jako kolem vás. Jasně. No, a teď se ona se mnou ráda chodí, to vidíte, no. Vidím, Katuško, a teď tady zůstaneme. No, ano. Tak co, no prohlížejte. Mm-hmm, jo. No, tak vidíš to, ona tě teta takhle prohlídne, neboj se. No, já to jistím, teta víš. Prohlídne a teta tady našla, že samozřejmě tady zádička bolavý soub, takže když jsem se tady i šáhla, tak vidíte, jak jako ode mě utíká pryč, jo, takže... A co tam má? Tak má to... tady trošku páteř posunutou, jo, no, tak když jako... Zpátky. Jasně, šup, no a je to. A je to? A je to. Chiropraxie je velmi jemná metoda, to a bylo to? Rychlá. A takhle se udělá. Jseš opravená, broučku. Super. Jste v původním stavu, no. Jasně. Podíváme se na krk, jo. Ukáž, Katrinko, ty jsi, ano, taková hrozně hodná. No, teta no, ti to opraví. No, moc hodná, ano. No. Ukáž. Ne, ona má ráda svobodu, to je moje kobylka. Ona je velmi liberálně držená, jako v takových svobodných poměrech. Nesmíte na ní s takovou tou civilizační násilností. No tak co, taky máme jako v pořádku? Ale dobrý, tak máte trošičku nález na krční páteři, trošičku nález na hrudní páteři, kyčle vypadají v pořádku. Kyčle vypadají v pořádku? Řekněme, že to jsou takový běžný nálezy. Davide, nechceš prohlídnout taky?
Páne, v pruží pěkně, takže dobrý. Pruží pěkně? No jo, pruží. Hmm. Ne, tak já ještě musím zavolat její paní majitelku, paní Zuzanu Daušovou. Hmm. Byly na mě připomínky, že jsem blbej vodič, ale Katrin je prohlídnutá, jakž takž je to opravený. Slyšel jsem, když tak se ještě domluvíme. Zůstaly tam nějaký prkotiny, ale já jsem jí tam pohlíd jako internista, pro mě dobrá. Ale jako... Vyslyšeli, jako rozuměli já, jste ne, si to... výborně s Katrin. Jo, to mi jo. Super. To my jsme si rozuměli a myslím si, že... Já jsem v tom nevině. Ne, ale já myslím si, že... Botičku, ne. Pardon, a jak dlouho nám vydrží ta prohlídka? Jako jak dlouho to vydrží? No, to znamená, kdybyste ji chtěla prohlídnout znova. Tak většinou jezdím tak po půl roce. Po půl roce? Mm. No, tak... Samozřejmě jsou zvířata, kterým to vydrží rok, jsou zvířata, který jo. Třeba mají jiný zdravotní potíže, který se projeví na té páteři, tak tam ta frekvence návštěv je větší. A asi ale... žádný děti už, ne, co? No tak když jako to budou nějaký úplně hrozně lehonky, tak prostě proč ne? No jak lehonky? No tak nějaký maličko ty dětičky. Jo, ona vám sama také dává, to je hodná, no to je Katrin. Je to dobrý ty botičky pro ní? No tak ty jsou předpokládám kvůli tomu, aby vám tady nepoškrábala parkety, ne? No hlavně, aby neklouzala. A neklouzala. Aby ona si no. Nenabila. Tom. Jo, jinak nejsou Pič. Úplně nutné ty botičky. No nebo na to má být, to neuklouzala. No. Tak děkujeme. Paní Daušová a Katrin. A ještě... Jenom taková slušná rada, bych si pořídil koně mladýho hříbě. Od kdy dávat na to pozor? U výročního koně. Tak na tom určitě ještě pár let jezdit nebudete, tak až se rozhodnete, tak pak je dobrý ho... Až když se obsedne? No tak většinou se ty koníci prohlíží při koupi. No to jo, je pravda. Tak. A, takže ho budete mít už prohlídnutýho... A vy koukáte jim na zuby, jo? Ne, to jsou zubaři zase. Prosím vás, takže já když budu kupovat koně, tak vás tam přijde 10 takhle? Přijde přes kopita, přes zuby, přes páté, přes stehna. Ne, vy si zavoláte veterináře, který se zabývá předkupními prohlídkami, tak jako u aut, tak se zkontroluje koník a pak, protože většinou veterináři nejsou chiropraktici, no. Jsou i tací, kteří i jsou, ale většinou ještě se lidé volají chiropraktiky nebo zase teda fyzioterapeuty, kteří se zabývají i svaly, i měkkými tkáněmi, i kostrou a ty no, ještě toho koníka prohlížou. Koníka a všude v ostatek zbytek budou doktoři. Budou, ano. V jednotlivých boxech, mm-hmm. Chiropraktik, ano, veterinář, ano. Přes měkkou tkáň, přes tvrdou tkáň, mm-hmm. Rohovina, prostě ano, všechno. Kopita, samozřejmě. A vy máte to asi hodně, ne, dneska tý práce? Mám hodně práce. Jaký máte rajon? Přiznám se, že jezdím nejvíc po Čechách, jezdívávala jsem hodně třeba i na Moravu, na Slovensku pracovat, ale teď se mi v loni narodil chlapeček, takže jsem tu práci musela teď na nějakou přechodnou dobu omezit jenom na Čechy. A takhle chlapeček, zádička, mm-hmm. Dobrý. Super. Maminka je trošku horší, ale chlapeček dobrý. To jsem se chtěl zeptat, vy máte ale výhodu, čemu se vyvarovat, abyste... Si ty zádička neničila? Ne, já se ničím dnes a denně při té práci, ale zase si je umím opravit. Jo, sama? Jo, krční páteř si opravuju sama, hrudní si opravuju sama. No taky se tady šáhnu, zakroutím si krkem a opravím. No to já dělám, jako, že mě to tam když tak bolí, jako já. No. No ale mě to nikdy nepomohlo. Mám zase znovu vyhozenou, no asi to neumíte úplně dobře. Mohla bych se, tak mi to ukázat? No, když se to tady teď dělala, Ježiš, ne? Tak tady se takhle chytnu, jo, vidím, že to mám tady posunutý k pravý... Počkejte, já se pojám, kde se chytnete. Tady, jo? Tady no, tam se chytám, jo, no. Tady mám to posunutý doprava, takže takhle prostě pěkně se pohybem doleva a zatlačením do středu té páteře si to ne, podívejte se, já to nemám nikam posunout. Já to tady úplně... No nemá. No hele, to já si tak potom v zákulisí se domluvíme. No ne, já se vám podívám na krkem. Se podívejte, jestli to mám posunout. Že já si musím stoupnout za vás. No tak si stoupněte, no. Tak si sedněte. Tak vidíte, jo, jak to dobře. Nemám posunutý. Jo, musíte si rozepnout tu košili. No nebo se jí slíka dopůtila kvůli krku. No tak co prostě. Tak se podívejte, no. Tak hlavičku dolů, jo. No.
Pane Kraus, no a vy nemáte úplně špatnou, tady vás to bolí, ne? No vůbec. Tak si tady někdo lže. No, to je chiropraxe, ještě řekl, ne, nebolí mě nic. Ne, jo. No, nevím o páteři, vůbec, no, mám z gumy. Jasně, tady, ani tady, jo. Ne, no a jau tam dloubete. No tak, no protože se mi mstí, tak tam nechte. Ne, vy jste tam zajela, nechte. No já nemám nechty, ne. Já nemůžu mít nechty. No tak silou, ale to, se podívejte, to je rovný, ne? Sedí no to není tam. To rovný, jste jednoduchce na křivo celý. Tady prostě, jak se furt naklání, tak těm hostům, tak celý sedíte na křivo. Se podívejte, jaký jste křivej. Já seděl doteďka no, rovně. Podívejte, přestaňte no, se mnou vrtět a zkontrolujte tu rovnou pátku. No nemáte. No není prostě. Sedíte takhle na křivo. Ale nesedím, ne. Ale sedíte na křivo. A vy blbě vidíte asi. Já sedím rovně. No nesedíte. Ježiš, tak se budem, tak mám křivě židli. A proto dělám ty koně, a ne ty lidi. Monika Placha! Monika Placha! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.